Zara Sílu, Pavel Macek, KB5. Nový rok, nový seriál. Minulý rok jsme měli velmi úspěšnou KB5 výzvu. Pro tento rok jsem si pro vás připravil 12-dílný seriál, který jsem nazval KB5 Light. Light znamená lehká kettlebell. Důvody jsou následovné. Naši žáci, kteří chodí cvičit do jednotlivých KB5 gymů, každý z nich je na nějakém programu, ať už cvičí s kettlebell, nebo cvičí s velkou činkou, s vlastní váhou, chystáme program s jednou činkou, většinou chodí dvakrát, třikrát týdně a cvičí program, jehož cílem je, jak jinak, zesílit relativně málo cviků, relativně málo opakování a zdviháme těžkou váhu. No jo, ale to neznamená, že to je všechno, co chceme cvičit. Naší filozofií je nejenom hýbat se dobře, hýbat se často, ale i hýbat se silně. A my potřebujeme zahrnout všechny tyto aspekty. Proto KB5 Light program dá využití pro vaši lehkou kettlebell, které se rozhodně nezbavujte, a dávám jednoduchý tréninkový program na vaše variabilní anebo na odpočinkové dny. To, co budeme probírat v KB5 Light programu, bude nejenom pro naše žáky. Většinu těch drillů oni už znají. Některé z nich budou i pro ně nové, ale je to i pro účastníky našich seminářů, kteří jinak nemají možnost se s danými cviky seznámit. Takže budeme cvičit s lehkou kettlebell, nebudou nás moc zajímat počty opakování, nebudou nás zajímat série, bude nás zajímat pestrost. V zásadě se na KB5 Light dívejte jako na program zatížené mobility. Podíváme se na variace některých známých cviků, tam ostatně začneme, no a potom se pustíme do některých cviků, který třeba neznáte, možná znáte, my vám poradíme, jakým způsobem je cvičit správně. Takže já vám přeju do nového roku jak jinak než zdar a sílu a vrhneme se do KB5 Light.